chce někdo? Jo. Lukino. A Dělek. Jsme my. Jedna crew. DLK crew. Přímo na ty strany. Jde online. Prohlížím internet, jo, už mě to nebaví, je to jako světový kabaret, jo. Bylo to jako včera, když jsem měl plný balíček karet, jo. Králové esa a prkové dámy, jo, to bylo dnes nejlepší, když jsem si dával do hlavy. Dávám kolo za druhým, strajkuju, jo, dám tvojí třetí, čtvrtý, možná pátý, jo. Prostě dívej se, v onlineu je to teďkom tady, chápeš to, dívej se, Karviné na 4, tam to je nejlepší, chápeš to, musím předávat moc někomu jinému. Když jsem fetoval, když jsem byl blbeček, jo, teď jsem ve psí zemi, jsem tady, jo, repuju pro celou zemi, repuju pro Karvinou 4, tam jsem se narodil, tam taky chci chcípnout, jo, nechci chcípnout v tomhle městě, ale chcípnu ještě někde tamhle po cestě, když půjdu za tebou, když půjdu za svým dealerem, jo, zavolám mu číslo namačkám, jo, pak za ním půjdu hned, travu si naberu, za kamošema půjdeme, jo, travu si hned zhulíme, jo, já. Aha, já. Čeká si na tu MC Lukino, určitě nejsem nějaký malý freestylovský mimino, zase jsem pomaně, mám se vážně fajně, zase to tu rozjedem, budeme s Janou s Kubou, budeme si to tu užívat celý den, jenom my tři, jenom Danielo, Lukino a taky Mario, zase to tu rozjedeme, bude tu zase fajně, jo, budeme na kom, zahrajeme fotbalek, bude se mi fajně, tak uděláme střetlek, budeme ven, zatočíme si je, zahulíme si a uděláme stav, jo, aha, yeah. Jak to myslíš, že jsem nějaký obyčejný koštěk, přitom jsem prostě nejlepší frér v Karviné, na 4, Jo, tady repuje. prostě nejlepší, nikdo mě neporazí, nikdo mě nespekuje a na zem nesrazí, protože já jsem, který to všechno vymyslel a teď pojede daleko, ten nejlepší, aha. Jo, tady Jana na mě svítí nějakým kolem, ne. Jo, tady někde vedu, tady nevím, tady jo, tady a zase naše kdy tady freestylujem, repujem, ukazujem všem, jak jsme dobří freestyleři, jo, taky něco, Mario, řekni něco, nebo dostanu hned dva. Dívej se, jak jsem vypalený, jo, jsem zase spalený v téhle zemi, jo, v Karviní, aha, Karvina, co to je? To si zapamatuj, že to je Keru. 14 let v téhle díře, si to prožít, no co, to je teda hruza, to musíš žít, díře svojí matky, každý den mladí cigani, co to je? Každý si nedělá srandu v kyně, jo, chápeš to, chodí kolem ní, dělají jim problémy, cigani čekají 3 měsíc, na podporu nepřijde, aby si mohli cigánu vzít. Hole, to je ono, Ale cigarát, dáme nic, chápeš, to je fakt nuda, že jsem ještě paní, Gia. Dáme nic, tak Kasmiru Kar a Andrew Minch, zase repuju, já dali bod, Lukino a taky Mario, za tento rozjedeme, zase freestyle pojedeme, zase se všichni tři znova zpětujeme, zase to naladíme, freestyle v onlineu, naladíme, zase znovu zapojíme, zase proti uděláme, rap music to je ten styl, který děláme, který vždycky to, a my vymyšlíme v hlavě, který jsme, proč nejlepší v městě Karviné, nejlepší, no ne, jsme nejlepší v Karviné, taky na semici, naše a na 5, tak to bracho, pokud já jsem ten nejlepší frajer, teď bude Danielo, ten nejlepší freestyler. Jo, freestyluju tady pro vás, pro ten tady ne, celý online, prostě mám tady stavy, jo, zahulené stavy, přijdu tady, ne, fotbalek hodím a zase hraju, někdo zase se mnou hraje, nevím, co to je, a vždycky je pana freestyler, jo, tady vetuju, tady repuju, jo, more, tady pokračuju vše, more. Zase v mladěném městě, to všude špína, je to všude díra, jo, cigáni, to dělají nic, chápeš to, vůbec nepracují, Karvina, to je moje rodné město, tady chcípnu, jo, tak dívej se na moje gesto, je to kolečko, Gia, to je prostě pouličný styl, Wu-Tang, prostě Wu-Tang, klán, chápeš to, na tím končíme, náš první videoklip, tohle je pro vás, jenom hoši pro onlineu. My jsme ti, kteří se tu mají fajně, jenom pro ty, kteří tu chodí a kteří si to tu užívají jako my, tak dobře. Něčeho dosáhneme a my to víme. Nedějte z nás nějaký. Konec. Přímo. Dalek. Tady repujem. Dalek, MC Nikdu a všem Lukino. do toho dáváme. Tady ukazujeme. Konec. Je to tak. Je